Ahoj lidi, tady je Erol a další díl Game Dev Tycoonu, který vám musím bohužel přinášet s jednou velice nemilou zprávou, a to je, že zjistil jsem zkrátka, že když jsem si nainstaloval tu češtinu, tak ta čeština mi nějak rozbila hru, protože normálně aktuální verze je 1.4.4 a ve chvíli, kdy jsem tam nainstaloval tu češtinu, tak se to záhadně downgradovalo na 1.3.2. A ve chvíli, kdy jsem to znovu upgradeoval na 1.4.4, tak mi to smazalo nejenom češtinu, ale smazalo mi to i uloženou hru. Snažil jsem se to všemožně obnovovat, ale prostě to nejde. Bohužel je to smutný, já jsem z toho taky naštvaný, ale nedá se nic dělat, musíme bohužel začít znovu a na češtinu se asi vykašlu, protože s tím jsou akorát problémy. Když tak toto počkáme na oficiální překlad, protože Nevím, co s tím dělat. Vážně nevím. Takže založíme novou společnost, co jiného nám zbývá. Bude se jmenovat Erol Games. Co tam někdo navrhoval v komentářích. Já se budu jmenovat pořád Erol, co bychom měnili, a nechám si svoji černou pletenou vestičku. Tak, a můžeme začít čerstvě. Nový start. A můžeme udělat znovu náš velký úspěch. GHT, tentokrát to pojmenujeme správně. Of the night. Tak. Night of the night a tady není středověk. Wow. Sakra. Já jsem myslel, že jsou nějaký základní témata a ono to vypadá, že se to rozlosovává náhodně, takže Night of the Night se to nejspíš jmenovat nebude. A bude to sci-fi. Sci-fi a bude to RPGčko. Sci-fi RPGčko. To by možná asi mohlo fungovat, ne? A teď je zase problém, jak to pojmenovat. Star Explorer. Tak a budeme Explorer, jo, dobrý. Budeme objevovat, budeme plout po našem toto, po vesmíru v našem úžasném korábu. A budeme objevovat vesmír, navštěvovat planety, řešit úkoly, dostávat zkušenosti, zlepšovat svůj charakter a zlepšovat loď, nakupovat zbraně, štíty a kdo ví co všechno úžasného. Takže story quest, určitě gameplay engine nepotřebujeme zas tak moc, ne, myslím, nevím. Ten jsme říkali, že myslím nepotřebujeme. A hlavně story a quest, jo, to je základ. A v druhé fázi jsem popletl dohromady stage a fázi, tak jsem řekl stázi. Ale stázi budeme mít taky určitě na lodi, že jo? Tak, dialogy určitě jsou důležitý u RPGčka, level design, umělá inteligence. Nějakou umělou inteligenci. Bude to taková akčnější RPGčko, no tak nemuseli by být ti nepřátelé úplně blbí, že jo? A co dál? Jo, vždyť jsem říkal, že to mají přeskočit, ne? Nebo ne? Nevím. Word design určitě, grafiku, zvuk ani tak moc ne. Tak. Tak design technology, to budeme mít rekord určitě, že jo, když je to naše první hra. A jo, já vím, že to mám dokončit. Ty jsem říkal, že to mají přeskakovat, ne? Tak, opravíme buggy. Super. Dokončíme hru. A nezbývá, než čekat na recenze a doufat, že se nám hra vyvedla. Koukám, to tady myslím předtím nebylo. Můžeme ještě zpětně přejmenovat hru. A teďka to naskakuje rychleji. To je taky dobře, protože vždycky čekat, než to tam vyjede. To taky bylo. Tak. Pojďme. Tak, ukažte se, pánové, z herních těch
časopisů a serverů a ukažte, co si myslíte o mé hře. 7, aspoň. Jsem celka. Já tam vidím furt problikávat tu desítku. 8, super. Celé dny hrál. 7. Sci-fi RPG, dobrá kombinace. A 7. Předtím jsme měli vlastně 4 sedmičky, ne? Takže to jsme ještě o kousek dál posunuli ten náš úspěch. A začali jsme takhle dobrou hrou. A jo, to je teďka nová věc tady v téhle verzi, že si můžeme vygenerovat game report, čili zprávu z té hry, kde se dozvíme užitečné informace. Jo, to je zase tady, že rychle získáváme fanoušky a dostáváme za to research pointy, což je taky super. První týden prodeje prodali jsme 4615 kusů a 30. v žebříčku jsme, což je super, myslím. Kolikáti jsme byli předtím? Já už ani nevím, jo. Ale určitě ne 30, 30 je určitě lepší. Snad, doufám. Budu se muset podívat na starší díly. Tutoriály jsme četli, fanoušky získali 34 fanoušků, wow, tepecka. Tak, zpráva je hotová, co jsme se dozvěděli? Dozvěděli jsme se, že sci-fi RPG je skvělá kombinace a že zvuk není až tak důležitý v tomhle typu hry. Jo. Tutorial Game Reports, jo, to jsme si právě teď udělali, takže víme. Ve zkratce nám to řeklo, že teďka, když budeme vyvíjet novou hru, tak... ne, tady to není. RPG... že by nám to mělo někde zobrazovat to, co jsme se dozvěděli. A já se podívám, jaký tady jsou témata nový, protože tam ty jsou docela tragický. Law, government, zombies a Wild West. No ty... To je teda... hrozný. Vyzkoumáme něco nebo pojedeme něco z toho, co máme? Budem šetřit na engine. Já myslím, že ještě můžeme... Engine, tak. Že můžeme ještě něco vydolovat z toho. City bychom mohli udělat. City simulation. Na počítač. Opět. A City Simulator. Takže budeme stavět nějaký město. Budeme nějaký město stavět. A... budem... Tyjo, nějaký komplexní simulátor. Prostě stavíte město, jste starosta a... stavíte něco jak SimCity. Že? Ale aby se to nejmenovalo SimCity. Bude to... Ach jo. Já jsem to tady teďka viděl. New topic. Government. To je hloupý slovo. Hloupý slovo, zase bych to napsal špatně. Takže... Government. Já bych to napsal i teď špatně, protože i když jsem se na to díval. Tak to pojmenujeme nějak jinak. Nějak líp. Co je? Tak to zasadíme do středověku a budeme stavět království a bude se to jmenovat Kingdom Builder. Builder. Jo, Kingdom Builder. Tak. Kingdom Builder. Budeme stavět království, budete hrát za krále, budete muset řešit, jo, vysokou kriminalitu, postavit vězení, postavit zdi proti nájezdům barbarů a úplně to, kanalizaci vyřešit, aby si lidi nestěžovali, že tam je špína v ulicích. Simulátor, co budeme potřebovat? Gameplay, že? Minule, pokud si dobře pamatuju, tak nám pochválili, že jsme investovali gameplay, že je to důležitý. A co tam bylo dál? Druhá fáze,
Co je v druhé fázi? Já si to nepamatuju. Dialogy určitě potřebovat nebudem. Umělou inteligenci budem potřebovat, protože budeme soutěžit samozřejmě s okolníma zeměma, kdo bude mít nejlepší a nejúspěšnější království. Takže budeme chtít, aby nám taky dali zabrat trošku. A level design dáme trošku míň, tak. A co je ve třetí fázi? To už si taky nepamatuju. Jo, tam je nějaká taková ta grafika a zvuk, že takové věci. Takže grafiku budeme chtít hodně dobrou, zvuk takový průměrný a word design. Dáme taky tak, tak, nebo trošku to snížíme, aby byla ta grafika dominantní. A takhle, uvidíme. Snad to bude fungovat. Netuším. Ale tak jo, ještě tady opravíme bugy. 7 bugů, tyjo, co děláš? Star Explorer. Vydali jsme 16 932 kusů. Wow, to je super. A 118 561 v prodejích. Wow. Tak, to se nám povedlo. Asi. rozhodně. Je to dobrý. Finish. Tak. Nový rekord v technologii, ale nemáme toto. Nemáme rekord v tom. Jo, ono se to dá odkliknout. Super. Nový topic, nový combo. A není to great combo. Nebo to už tady teďka není v téhle verzi. Release game. Tak. A jsem zvědav, co nám na to řeknou recenzenti. Game Gnome Builder. Tak pojďte. 7, 6, 5, 6. Tyjo, aspoň že ta šestka. Já jsem tam viděl tu pětku na hranici. Wow. Zase šestka. 7, pojď aspoň. 6. A tak to se nám moc nepovedlo. Tam jsme něco zprasili. 7, aspoň. Aspoň někdo. Ale tak pořád je to nadprůměr. Industry News, jo. Govodor 64 na trhu. A necháme si udělat ten. Necháme si udělat zprávu, protože mě zajímá, co jsme tady udělali špatně. Jsem nejspíš investoval do něčeho, do čeho jsem investovat neměl asi, nebo... Nebo nevím. Tak City a Simulation je dobrá kombinace. Story Quest seems to be not very important. Do Story a Questu jsem vůbec neinvestoval, ne? Tak proč mi to říkáte? jo. Tak, co tady máme ještě za témata? Ninja. Sci-fi City Space. Space. Já jsem to dal předtím jako sci-fi tamto, že? No, jako ten Star Explorer mohl být jako Space. No, to je jedno. Celkem. Dáme Ninja. Ninja Action. To bude nějaká profilovka. Plošinovka. Kde budete skákat s ninjou a vrhat hvězdice. Takže se to bude jmenovat... Chtěl dát Shadow of the Warrior, ale to už taky byla nějaká hra, mám takový dojem. Silent. D-A-T-H. Tak, Silent Death. To taky asi není moc originální název, co? vy už jste mi tam psali do komentářů nějaký názvy, což za co jsem samozřejmě rád a určitě budu rád i za další, ale než se k tomu propracujeme, tak si budeme muset odemčit nějaký témata. Zajímavý, protože ne každý se název se hodí ke každému tématu, jo. Takže akční hra určitě bude potřebovat silný engine, že jo. Hlavně třeba na fyziku a takové věci, gameplay může být menší. Stage 2. Zas mi tam skáče tady toto. Nechcem, foj. Umělá inteligence, rozhodně, level design, taky dialogy nepotřebujeme.
Takže to bude taky zas na technologii hodně, co? Než na design. Jo, japonská firma Nintendo uvede novou konzoli. Grafika dobrá rozhodně, sound bychom taky dali. Word design dáme? Dáme něco? Nebo nedáme? Nedáme. Nedáme, uvidíme, jak to dopadne. Tak. Tak. Tak a uvidíme, jak se bude recenzentům líbit skákání s ninjou a vrhání shurikenů a sekání katanou a kdo ví čeho všeho. Já jsem to odklikl a pořádně jsem si nepřečetl, jak jsme na tom... A hej, on tam přidal ještě jeden bug, tak opravo, dobrý. Dobrý, máme rekord a tady zase nemáme, jo jasně no. To se dalo tak nějak očekávat. Tyjo, já už dělám třetí hru. A jedeme teprve 17 minut. Něco to je teďka nějak rychleji. já to teďka valím, tyjo, úplně nehorázně rychle. Jak to člověk hraje po druhý, tak už je takovej jistější a nečeká na všechno. A možná je to taky tím, že nepročítám teďka ty tutoriály, které už jsme projeli, že jo? A už máme, no, ještě si necháme vygenerovat report. Jo, game reviews, na ty jsem úplně zapomněl, musím začal dělat report. Já tam vždycky vidím, šest jenom, vždycky tam vidím problesknout tu desítku, a tak se raduju, a šest, taky nic moc. Šest, pořád nic moc. Pojď sedmičku, zachraň to, jo, aspoň něco. Ty ale nic moc. Ty. No, děláme zprávu a uvidíme, co z toho vyleze. Dostáváme research pointy, to je skvělý. Jo, contract work, vím, že můžeme dělat kontrakty. A možná hned nějaký uděláme. Game report, Silent Death, Ninja Action je skvělý kombo. Zvuk je poměrně důležitý pro tenhle typ hry a schoda platformy a žánru akční hry na počítači fungují dobře. Tak. A teďka už můžeme custom engine vyzkoumat. Industry news, jo, Nintendo uvedlo TES. Tak do toho bychom mohli zainvestovat a vyrobit nějaké konzolovky. Protože něco mi říká, že test tady vydrží hodně dlouho. A šup. A to bychom možná mohli ještě chvilku počkat s tím vlastním enginem. Research. Tady nemáme žádný researche. Témata, jak jsme na tom... Oh, Wild West! To bychom mohli udělat. Wild West. To bude... nějaká... ne úplně střílečka, ale RPGčko spíš. Jo, já už to vidím úplně. Budete hrát za kovboje a budete si toto získávat zkušenosti a upravovat, jestli se budete zaměřovat... Silent Dance... je toto. Out of market, ježiš, prostě z trhu pryč, tak jo. Prodalo se 11 000 kusů jenom, wow, to je slabý. To se mi moc nelíbí. No a budete si moc vybrat prostě, jakým směrem půjdete, jestli budete střílet jednoruční zbraní nebo puškou, a, nebo jestli si vyskillujete toto střílení ze dvou pistolí za ráz, jo, a lasování a takové věci, tyjo, to bude, tyjo, já si tu hru chci zahrát. Já to budu muset naprogramovat, nebo co? No, tyjo, to bychom tu byli asi hodně dlouho. A bude se to jmenovat All Guns Blazing. All Guns Blazing. Yeah. A bude to zběsilá akce, tyjo. Bude to úplně úžasná hra, úplně skvělá. Budete
plnit questy, tyho, zajdete za šerifem, ten vám řekne, že město obtěžuje banda indiánů, tak je budete vystřílet. Takový trošku rasistický, no. Tehdy to tak bylo, no, tak musíme si vžít do role. Takový jako Elder Scrolls, ale prostě posazený do divokého západu, to musí být úplně skvělý. Jenom tam teda asi nebudou draci, no. RPGčko děláme, že? Takže dialogy určitě, level design, artificial intelligence. Dáme trošku. Tak, uvidíme. Uvidíme, co z toho vyleze, snad to nějak bude dobrý, lepší, nejlepší, nevím. Tutoriál, jo. Jo. Teďka se nám tady budou zobrazovat ty pluska a mínuska podle toho, co jsme se dozvěděli. A dozvěděli jsme se, že zvuk není tak důležitý u RPGček, takže na zvuk se vykašlem a určitě budeme investovat do word designu a do grafiky. Tak tohle necháme a jedem. Tak. Jsem zvědav, jo, TES byla vydána, TES, nebo vydán, je to ten TES, nebo ta TES, těžko říct. Tak, zase budeme mít určitě nový rekord v designu, ale zase nám to neklapne na tu technologii, protože ono je to těžké jako udělat hru, která se soustředí na oboje. Jako, tak, tady toto prokliknem. I level, tak se nám všechno vylevelovalo. Tak, release game. New research, game tutorials, takže ty si asi hned vyzkoumáme. A bychom mohli potom přidat do engineu, který si uděláme asi až příště. Game reviews, all guns blazing. Tak. Vidím vysoké čísla. Pojď, 7. Já tam furt vidím tu desítku, ale ono nic. 7. Pojďme. 6. Pojď, 7. Ne. No, ale tak aspoň, že tam nemáme nějaký pětky a takový, aspoň, že se držíme nad tím průměrem. 19 000 kusů. Ne, 19 000 jsme vydělali. Jsem si říkal, že to je nějak moc. Tak, dokončili jsme tutoriály. Tady, first engine part, to be able to... Jo, musíme vyzkoumat engine, abychom to mohli použít. Já vím. Mezitím si vyrobíme ten report a budeme koukat, jak nám to tady stoupá. Jo, máme přes 300 fanoušků, máme skoro 200 tisíc, tak... Wild West a RPG je skvělá kombinace, jo si myslím, tyjo, já bych to hrál hned. Proč tady něco takového není, tyjo? Gameplay seems to be quite important, this type of game, takže gameplay je poměrně důležitý. A... dobrá schoda RPG a počítače. Není to great, ale je to jenom good. Tak jo. A teďka pokud se nepletu a budeme chtít vymyslet novou hru, tak jo, tady se nám bude zobrazovat action adventure nevíme, RPG plus, simulation nevíme, strategy nevíme. Tak. A odemčela se nám tady už TES. Tak, ale to zatím necháme. A další hru, a hlavně engine. Já bych chtěl nejdřív vyzkoumat nějakou hru a aby se nám odemčil další výzkum, protože jako já nechci teďka dělat hned engine, tyjo, a nic pořádně tam nemít. No. RS Marketu viděli jsme 13 000. No, prodali jsme 13 000, skoro 14 000 kusů viděli jsme. Tak se ještě podíváme v rychlosti, kde je začátek. Naše první hra, Star Explorer, 17 000 skoro jsme prodali,
Vydělali jsme 87 tisíc, 7,25, 6,25, 6,25, 6,5. Takže zase první hra byla prostě bezkonkurenčně nejlepší, to bude naše prvotina. A hned co vyskoumáme ty pokračování, tak uděláme druhý díl, který bude navazovat na velký úspěch. A All Guys, All Guns Blazing Guys, ty. Hey, old guy. All Guns Blazing, to uděláme taky potom, určitě. Další pokračování. A až vyskoumáme ty MMOčka, tak bychom to mohli udělat jako MMOčko. Tyjo. Budou tam dvě frakce, tyjo, kovbojové proti Indiánům. Tyjo. A to bude pecka úplně největší. Takže těšte se na příští díl, protože to bude určitě super, skvělý, úžasný. Jsem rád, že se vám tady tahle hra líbí, protože mě se taky strašně líbí a je to úplně super, úžasná, dokonalá, skvělá hra. Takže mějte se hezky a uvidíme se zase někdy příště. Ahoj!